Čau, ty víš, kdo já jsem, jsme ve Fresh Labels, natáčíme tady akci, kde slaví svoje narozeniny model Chuck Taylor od Converse, Chuck Taylor All Star. Zeptáme se lidí, koho si představí, když se řekne tenhle model, jelikož tenhle model si prošel několika kulturama, jak hudebně, tak prostě tak různě, a zeptáme se i na pár knowledge otázek. Pull out the stick, then I pull out the ski. Put a motherfucking face on the white tee. That's what a nigga get being P.I.E. Nigga, you D.I.E. Sleep, motherfucker, that's 6 feet deep. No tender, no love, no care, but a nigga here still gon' creep. TLC, put it to your lease. Hele, kde je první osoba, kterou si představíš, když se řekne model Chuck Taylor All Star? Já si myslím, že ty otázky vybíráš tak, jako účelně, abych nevěděla odpověď. A teď přece tady to je úplně easy. Teď koho si představíš, když se řekne ten model? Kdo to nosí? Já jakoby znám jedinýho interpreta, kterýho třeba já mám ráda, a to je MGK. A ten nenosí? A ten nenosí. Tak prostě neřekla. Já nevím, mě to zaskočila ta otázka prostě. Já nevím, ty to vždycky tak položíš, jak kdyby to byla prostě, jak kdyby si měla vybrat mezi životem a smrtí prostě, jo. Takže musíš mi vždycky dát jenom chvíli. Okay. Hele, holky, kde je první osoba, kterou si představíte, když se řekne Chuck Taylor All Star? Nevím, asi nějakého basketbalistu, Michael Jordan třeba, ale asi je nenosil, no, myslím. Nevím. Osoba, která to nosila, kterou si představíš? Osoba. Vince Staples. První osoba? No tak já myslím, že můj táta, protože u něj jsem viděla poprvé v životě to vlastně konversky. Tak momentálně Millie Bobby Brown asi, která je teď toho tváří. Hele, další otázka, víš, kdo byl Chuck Taylor? Nebo máš představu o tom, kdo to mohl být? Já nevím, co měl asi za povolání, vím, že podle něj jsou ty tenisky, ale nevím, co měl přímo za povolání, jestli to byl nějaký umělec, nebo... Tak jakoby, kdy má vlastně model u Converse, tak zkus odhadnout, jakoby, kdo, co dělal. Modeling, nebo jako... Sportovec třeba. Já vím, ale to je strašně široký téma, že jo, sportovec může dělat cokoliv. No jasně, ale tak byl to sportovec nebo umělec, kdo si myslí, že to byl? Chuck Taylor, po kterým jsou pojmenovaný ty tenisky. Tak teď si myslím, že to byl sportovec a že to byl atlet a že měl přesně takovej ten úbor, takový ty kraťasy, který byly pocať a měl takový to bílý tílko. Na Spartakiádu. No, na tu Spartakiádu a k tomu měl ty tenisky. Takže to byl vůdce Spartakiády. Na Strahově tehda. Kdo byl Chuck Taylor? Basketbalista. Určitě zajímavý člověk. Z povolání? Že má boty? Takovýhle. Když se zamyslím, nenapadá mě nic. To byl asi nějaký zakladatel, ne? A co dělal, jakoby, že má vlastní botu? To mě byl Chuck Norris. To byl podle mě basketbalista. V jakém roce si myslíš, že vznikl ten model? Oh, jak starý je? Bože, co to je za otázky? 1921? Wow! 1921. To nevím. Přibližně, zkus střelit tak od oka. 1890. Skoro. Zkus střelit, jestli nevíš. 1964, nevím. OK, dík. V 18. Století. A tuším, že v 80. a 90. Okay. Takže pojďme třeba říct 1987. Okay. To je můj rok narození, tak doufám, že tak je. To vzniklo spoustu zajímavých věcí mimochodem, takže doufám, že i konversky. Okay. To bylo vědomostní, ale... Bylo. A je to 1927.